sami si můžete pohrát, než vy na vás přijde řada do pohádkového lesa, protože nemůžete ji všichni naráz. Ty, co jsou u soutěží, tak to nestíhali. Takže tady si zatím můžete pohrát, tam jezdí koníci, na kterých se můžete povozit. Mini jedna. Jedna mini, tam ta česná. Tak je takhle vyber na ruku, jo? Jeden můžete jít sem ke druhý. Taková flaští. Tak. Jo, jiný škol. Jo, jiný škol. Jo, jiný. Tak, dobrý, super. Chcem, abyste nám spojili dvojice z večerníčku, jak sobě patří. Musíš mířit, Maci. Tady jsem. A já tady, ahoj. Jo. Tak jedem. Tak pojď. Pomalu.